Tak letos slavíme 50 let otevření leteckého muzea, vojenského leteckého muzea právě tady ve Kbelích. Já musím opravdu říci, že já jsem úplně nadšená, protože tady je několik hangárů a v podstatě za těch 50 let jsme se snažili ty hangáry dát i do původního stavu, takže třeba jeden původní hangár je tady opravdu v naprosto hrozném stavu, ale uvnitř samozřejmě jsou všechny příčky, že to stojí, což je naprosto super. Je tady dneska mnoho lidí, protože dnes tady otevíráme a vlastně opravdu zahajujeme těch 50 let existence tady vojenského leteckého muzea. Co mě velice ještě zaujalo, je samozřejmě konstrukční škola tady ve Kbelích, protože tady jsem viděla opravdu úplně ty původní matičky a šrouby a všechno, čím vlastně naši tehdejší letečtí konstruktéři vlastně dávali dohromady ta letadla. A za mnou například vidíme náš Albatros, velice slavné letadlo v tehdejších dobách a jako opravdu je to super. No samozřejmě, no trpíme trošku, ale... Tady chceme postavit ještě jeden hangár, protože dáváme dohromady další leteckou techniku. A co se týče celkového vojenského historického ústavu, kam vlastně spadá toto muzeum, tak myslím, tento týden vlastně jsem schválila veřejnou zakázku na rekonstrukci Vítkova. Takže opravdu já jsem připravena pomoci tomu, aby naši občané, čeští občané, ale i slovenští občané, jak kdokoliv, viděl, co my jsme tady měli v historii v rámci armády České republiky. Tady. 50 let v životě člověka je hodně, natož pak 50 let v muzeu, že jo? V muzeu, které vzniklo téměř na zelené louce, stojíme vlastně v hangáru, který byl jako první ten muzejní hangár při té letecké výstavě v roce 1968. Za tím muzeem je hlavně práce lidí a to je to nejdůležitější, nebejt těch nadšenců a svým způsobem v uvozovkách lidí, kteří si velmi vážím, ale můžu je nazvat i blázny a snílky, kteří v 60. letech prostě dali dohromady pse a dali dohromady pár letounů, které pak prezentovali na té letecké výstavě v 68, tak by Česká republika nikdy neměla letecké muzeum. Nebo by ho měla, ale měla by ho v takovém stavu, které by nebylo tak krásné, jako je dneska. 9. června letošního roku, vůbec letos ten rok, že o 100 let od vzniku republiky, všechno to s tím souvisí, tak bude tady ve Kbelích velká akce, která vlastně bude spojená se 100 lety letectva, se 100 lety Kbelské základny. Kbelská základna je vlastně, dá se říct, nejstarší československé vojenské letiště a pochopitelně, že i letecké muzeum bude v tom zakomponováno. My se pokusíme nejenom, že přes den tady budou probíhat všechny ty věci, které jsou spojené se základnou, s moderním letectvem a s tímto, tak my se budeme snažit. Vlastně po celý den bude muzeum otevřené, bude otevřené až do 6 hodin do večera, pak se otevře v 7 hodin a bude otevřené zase do 1 hodiny do rána. Předpokládáme, že budou v rámci muzejní noci, ale i přes den tady ukázky vlastně letadel i našich létajících exponátů. Doufejme, že všechno bude létat tak, jak má a že letouny sem přiletí. No a muzejní noc, myslím, že letos si zase všichni docela hezky užijeme už i po tom zážitku, který tady uvidí všichni přes den na letecké základně ve Kbelích.